Hneď na začiatku Petr schytal poriadny náklad. Od výkalov znečistený, prevrátený záchod. A to niekto prevrátil ako na schvál? No, buď to ďalej schválne, když sú lidi třeba přivopilí. Tohle je okamžik, kdy mne přichází teda chuť k jídlu. Původně jsem myslel, že mám hlad, už ho nemám. Když si to chytnete do ruky, aby to na vás necákalo, jako schovat se. Tak stáváte těma dveřma, jasně. Zkuste to pomalu. A... jako chvílema to byl, řekněme, hardcore a věcí, s kterými bych jako nechtěl úplně dělat každý den. Ale patří to k životu prostě. Všichni tam musíme několikrát denně. Máte tam ještě dva záchody a máme sprchy, takže musíte trošku hejbnout sebou.